Tak ahoj, jmenuji se Raypal X a rád bych vás seznámil s mýma videama. Snad to někomu pomůže, protože když já něco scháním, nějakou recenzi nebo nějakou radu, tak nic najít nemůžu. Tak s někomu snad pomůže takový základní seznámení s danou věcí. Nebudu říkat žádný brutální technický data, prostě zkrátka, jak to funguje, jestli to je šmejt, nebo je to dobrý. Takže asi tak na začátek. První, co tady mám, můžu jenom doporučit. Už to používá víc než rok. Je solární lampička na ven, kde vlastně ta lampička má režimy světlo, senzor, vypnuto, takže celkem, jestli se dá říct, 3. Balení najdete de facto instalační materiál, to znamená nějaký 6 moždinky, anglický návod, který je de facto k ničemu, a samotnou lampičku. Lampička se prodá ve 2 provedeních, bílý a černý. Mně osobně se líbí bílá. Jak říkám, rok na ně prší, svítí slunce, zima, přečkalo to zimu bez problému. Jedna začala pravda zlobit, takže jsem ji rozdělal, zjistil jsem, že je povolená žárovka. Jinak, když to bylo rozdělaný, tak vlastně ten PD solární panílek nabíjí samozřejmě neznačkovou baterii. Tady v ruce mám něco podobného. 3,7 V, 5000 mAh, to je prostě nesmysl. Je tam nějaká neznačková, odhadoval bych to, neměřil jsem to, odhadoval bych to tak, když hodně, tak 800 mAh. Samozřejmě má označený 18600 pade. Je to ta nejrozšířenější baterie dobíjecí, když nebudu brát tužkový baterky AA typ nebo mikrotužkový AAA. Jak jsem řekl, lampička má 2 režimy de facto, ovládají se tímto knoflíkem, vypnuto, zapnuto a pohybový senzor. Za mě, za ty peníze, velice dobrá investice. Jak říkám, rok funkčnosti už mají lampičky za sebou. Snad to někomu pomohlo, co se týká ty kvality, samozřejmě je to Čína. Ale když to je zavěšený na baráku, tak to nevypadá tak zle a hlavně funguje to. Opravdu to funguje. Samozřejmě nikdo nemůže čekat, že když si bude celý večer svítit a bude šlapat okolo tam a zpátky i v režimu pohybu, že to vydrží celou noc svítit. To rozhodně ne. Samozřejmě bavíme se o nějakých hodinách. Samozřejmě možná, kdyby se tam dala značková baterie nebo baterie s pořádnou kapacitou, ne tou fingovanou, tak by ta doba byla podstatně vyšší. Tak takhle na úvod, kdybyste něco chtěli ještě vědět, klidně napište, když to budu vědět, rád se o to podělím. Tak, ještě jsem vám neřekl základní data, který teda tady píšou, jestli se tomu nechá věřit. Model BK-888, baterie kapacita 1200 mAh. Tak tomu nevěřte,
Úhel pohybu senzoru je 120 stupňů. Těžko říct, jestli to tak je, ale jak říkám, funguje to dobře. Dosah senzoru 5 až 8 metrů. OK. 600 lumelů, no to je diskutabilní, ale jako svítí to, v noci to stačí. A že v tom je 1 LED světlo, no. Rozměry. Rozměry jsou následovný. Tady asi nic nepíšou, ale není to potřeba. Rozměry. Asi to chcete v centimetrech, jako každý normální. 12 cm. Délka 17 cm a 6 cm má je hloubka de facto. Teď zrovna to svítí, říkám, je to fakt dobrý. Ještě to má režim pomalého zhášení, koukám. No ten tam stejně nastavený nemám. Jo, to je vlastně ten třetí režim. Že to svítí pořád, ale když není pohyb, tak to ubere. Ten režim já teda zapnutý nemám, protože, jak jsem řekl, by to nevydrželo moc dlouho. Samozřejmě já používám ten režim zhasnuto, při pohybu rozsvíť. Jestli někdo chce na flash večer to na chvilku mít puštěný, pohasnutý a jít okolo rozsvítit, pamatuju si, že v létě jsem to taky používal, ale jak říkám, když okolo toho budete běhat celý na večer, tak vlastně tu baterii úplně vytřískáte. Pravda je, že do druhého dne se to dobilo. Co je na tom zajímavé je, že to teda vydrželo i přes zimu, když přes ty třeskutý mrazy, jestli se tomu tak dá říct, bylo i -20, tak to pořád fungovalo. Takže za mě dobrý, lampička s označením BK-888. Dobrý. Myslím si, že se to nechá sehnat okolo nějakých 4–5 dolarů, což je fakt pěkná cena a svou službu tohle to rozhodně udělá. Jenom doufám, že se teda nemění kvalita kusu prodejce od prodejce, ale to bohužel pořádně nezjistím. Takže takhle ode mě. Ještě jednou, kdybyste měli jakýkoliv dotaz, jak se říká, neváhejte mě kontaktovat.